Tak, dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u další cesty na kafe, která vznikla trošku takovým neobvyklým způsobem. Točíme to zase z půlky cesty a ten důvod já ho řeknu nahlas. Já jsem sám sebe překvapil, jak jsem negativní, takže jsem to vymazal. No tak negativní a možná trošičku upovídaný. No, takže, to asi spíš možná. Takže jedeme znova. A vlastně volně navazujem na to minulé téma, to znamená, jak se nezbláznit z té online výuky a vůbec jako z využívání počítače. A s tím možná souvisí to, že si lidi zvykli, nebo řekla bych, učitelé si zvykli používat takové dvě, ne aplikace, ale dvě cesty. To znamená, buď používají Google se všema možnostma, anebo používají teda Microsoft Office 365. Jo, prosím tě, to jsi mi teďka připomněla. To je důležitý, je dobře, že jsi to řekla. Tento týden vlastně na Google vyšla taková zpráva, že se mění trochu licenční politika těch Google Apps nebo G Suite. Já jsem ti to nepřipomněla, já jsem tě k tomu naváděla. Jo, ano, promiň, tak tomu se říká takový ženský způsob. No jasně, nebo, jasně. Ano, psychologové tomu říkají heuristická metoda, tak se můžeme... Jo. Tak prosím tě, stručně k tomu, co tak, se děje s Googlem. Co se děje s Googlem? Ano, takže děje se to, že děje se něco, co je jako velice nešťastně komunikovaný, jak se dneska říká. No to říká. Už bylo na podzim. To už bylo na podzim, kdy Google řekl, že prostě přejmenovává to G Suite na nějaký Google Workspace. A že škol se to ale netýká, že ta verze pro školy je jasně, pořád čistá. Jasně, a šířila se fáma, že to bude že to placený, bude takže školy, které si zvykly na Google G Suite, tak prostě najednou šmahem přecházely k Office 365. Tak, jasně. A teďka se děje něco podobného. Teď se to, ta verze pro školy se přejmenovává na Google Workspace for Schools, nebo já nevím, to for education, to je jedno. A zároveň ten Google bude poskytovat tři další verze, které jsou jakoby placené. Jakoby úrovně. Jo. Doteď to bylo tak, že... toho, kolik budu mít peněz, tak si k tomu základnímu můžu přikoupit nějaký lepší služby. Jo, a dřív to bylo jako tak, že byla ta verze zadarmo a ta verze za prachy. A teďka jsou za ty prachy tři. A ta, co je zadarmo, se přejmenovala. Takže důležité je říct, že... Zůstává verze zadarmo. Jo, ty školy, které mají doteďka tu verzi zadarmo, což si myslím, že v Čechách je skoro každá, nic se nemění, jako kromě toho názvu. A ještě se mění ale jedna věc. Celkový limit, který ta škola má, jo, to znamená všechny ty uživatelské data na těch účtech, e-mailu, všechno. Tak to bylo neomezený. A teďka to je omezený na tu školu celkově na 100 terabajtů. 100 terabajtů. Číslo, které třeba já si ani neumím úplně reálně představit, abych řekl pravdu. To já už vůbec ne. Takže Google jako tvrdí, že se to skoro žádný škol jako nedotkne. Nedotkne, že ten limit je takový jako... Tak velký, že se tam vejdou do toho. Těžko říct, já jsem se díval na ty školy, které spravujeme a tam teda jako je to v daleko nižších řádech. Dobře, třeba, dobře, no. Tak ale teď teda zpátky, protože to řekš stručně. Ano, stručně. Prostě neznamená to, že teďka Google něco změní a vy budete muset platit, to ne. Tak. Jo. Tak. A ty chtěla jsi mluvit o něčem jiným, viď? Já jsem chtěla, jednak tohleto, ale říkala jsem, že když se ty školy, bacha, závory. Já vím, závory. Bliká to, jo. Takže měly tyhle dvě cesty, no a používají k tomu ještě, se používají různé aplikace. A teďka teda jsem četla, že teda buď cloudová nebo webová aplikace. Já se přiznám, že prostě pro mě, když si něco stáhnu do počítače, tak mám desktopovou, jo, že třeba statistický program musím mít stažený do počítače, jinak mi nefunguje. No a pak teda, když to mám někde na webu, přistupuju přes web, tak jsem si myslela, že je to webová aplikace. Ano, a teď jsem četla, nebo někde, že to je v odborném tisku. Jsem četla cloudové aplikace. Jo, a musím říct, že tohle to možná připadá divákům jako banální věc, ale já za sebe můžu říct, že to jsi řekla něco strašně užitečného, protože tohle je zdroj mnoha zklamání i správců a ITáků na školách, kdy oni mají nějakou základní verzi Office 365 a samozřejmě Microsoft to prezentuje tak, jako že máš tam ty aplikace, on to nerozlišuje, že jo, jako až tak jako vždycky u těch hvězdiček dole.
No a oni prostě si neuvědomujou, že to není jako, že máš zadarmo ten Word a ten Excel, který máš do počítače, že to už je v nějaký vyšší edici. Takže jako opravdu tohleto je potřeba ty desktopový a ty webový nebo cloudový. No. Jo, že to není jenom jako, je to důležitý. Tak, webová aplikace obecně je něco, co zkrátka obsluhujeme, přistupujeme k tomu přes webový prohlížeč. Nebo to znamená, no, někdo říká internetový prohlížeč, jako třeba já, je to jako jedno. Ale prostě k tomu se dostáváme přes internet. Musíme být připojený na internet, abychom se na tu aplikaci dostali. No, často. No, jako hodně teďka, já musím říct, my hodně teď zjednodušujeme. No, jo, my hodně zjednodušujeme, protože třeba jsou webové aplikace, které dneska jsou ty technologie takové, že můžeš třeba pracovat offline na Google dokumentaci. Já vím, ale je to takový, ale to už, jako to už hodně prostě zabrušujeme teďka do těch nějakých. Jako obecně to web. A, takže obecně ano, je to přes, i taky to původně se říká webový prohlížeč, jo, prohlížeč webu, jo, web browser, že jo. Tak, takže to jako je něco, co běží někde jinde a my k tomu přistupujeme přes webový prohlížeč, jo. Typicky, když si to představíte, tak je to třeba vyhledávač Google nebo nějaký. Dobře, pro učitele Kahoot, Learning Apps, no, Nearpod, Prezi, Freemail, jo, no, Mentimeter. Prostě tohle to jsou ty aplikace. Tak. Jasně, je mi jasný, že ta, když si vezmu Learning Apps, tak prostě přistoupím k tomu, ale pak tam mám svůj účet a pod svým účtem si můžu ty aplikace někam ukládat. To znamená, že jsou někde na cloudu, ale mě nezajímá kde. No, ale mělo by. Tohle kdyby slyšel Pavel Matějíček teda. No jo, no. Tak, dobře. Já ale vem si, tak jsem obyčejná učitelka, tak jako. Jo, je to tak. Hele, jo. Tebe nezajímá kde, tebe zajímá jedna věc, že když na tom děláš doma a uložíš si to někam. Ano, a přijdu. Přijdeš do práce. Pojedu na Slovensko, připojím se k internetu a dostanu se k tomu, co mám rozdělané. Tak, to je přesně. To je pro mě to podstatné. Takže já bych třeba jako řekl, že to je typická webová aplikace OrgPad. Jo? Jo. Jo, no, o tom jsi teď točil, že jo? Tak to máš teďka točili, aktuální. A ten mě úplně natchnul, no. No tak já už jsem se s tím začínám, koketuju s ním, tak jo, abych jo. to řekl. Ale mě já už vidím, já nemám čas teďka, ale já vidím, jak ho nahradím, jak tím nahradím Prezi, jo? No, to tak je přesně to, co mi v Prezi chybělo. Ale, no, dobře, ale teď jsme odskočili. Na co jsme se tu. No, jako teď říkal, že by to chtěl Pavel Matějček, jako nebyl rád, když řeknu, že mě to nezajímá, kde to běží. Jo, dobře. Ještě před nějakýma třeba 20 lety, kdybychom se takhle bavili, tak bychom si řekli, že v podstatě většina těch webových aplikací byla o tom, že běželi na nějakým jednom třeba serveru, jo, a když prostě ten server se třeba vypnul, tak ta aplikace najednou jako nešla. Dneska to z mnoha důvodů jako v podstatě nejde u takových těch velkých aplikací. No, tak ale Google spadnul. Jo, a to nic, o tom až třeba za chvilku, jo, ale jako k tomu pojmu cloud. Je to vlastně tak, že fyzicky to kolikrát běží na mnoha jakoby počítačích, serverech, jo? Mm-hmm. A když třeba jeden z ten server vypadne, tak ten druhej tak je ten tam druhej, připravený mu pomoct. Tak, no jo, řeknem to. Ale ty jako uživatel to vlastně nevíš. Nevím a nepoznám to, protože ten výpadek jako nezaregistruji. A proto se taky o tom začalo mluvit už ne jako o aplikacích, ale jako o službách. Službách, jo, protože tebe jako nezajímá, jestli to běží na jednom serveru nebo na 50. Tebe zajímá, jestli ti ta aplikace jestli funguje. Jestli mi to funguje nebo ne, no. A asi každému dojde, i když prostě o tom nic nevíte, tak vám asi dojde, že třeba takovej Google nebo Seznam. Asi mají těch serverů hodně. Jo. A různě rozmístěné. No a je to jako ze všem jiným. Servery prostě padají nebo se vypínají. No, takže je to technické zařízení, které prostě potřebuje údržbu a tak dále. No takže když jeden vypne, tak nemusí to ohrozit. Jako ten zbytek toho, takže těžko říct, jako ukázat takhle prostě a říct, já vím, jakože já jako maněna vím, že konkrétně na tomhletom serveru. Jasně, tady vlevo jsou ty mý data. A to je ten cloud. Je to něco jako neurčitýho. Jo. Taky se to kreslí jako obláček, taky si to nedokážu úplně představit, ale to. No, je to jako taková neurčitá věc pro nás jako pro uživatele. Dobře, a ty jsi říkal teda asi to o tom zabezpečení. No že a tak jako by nás mělo zajímat, kde třeba ty servery jsou a jak se chová ten člověk nebo ta společnost, který to patří. To znamená třeba, když si dám ty data někam do cloudu, mimochodem začíná z toho být nová izolepa nebo Lux, jo? Ten cloud se už píše třeba i z K, jo? A to
když to před dvěma lety psal můj kamarád z filozofické fakulty SK, tak jsem se tomu smál. Dneska už to píšu normálně ajťáci jako SK. Klan. Dobře, jo? Ale tak... Takže je to něco jako, vlastně co je abstraktní a spíš by nás mělo zajímat, komu ten cloud patří. Jo? No ale když třeba používám zrovna ty learning apps, tak jak se dostanu k tomu, že abych zjistila, komu to patří a ale, mě to jako obtěžuje. Ne, no, nedostaneš. Tak, jako musíš, když chceš věřit tomu no. provozovateli, jo, tak třeba to platí ta německá vláda, ty learning apps, tak si říkáš, a servery jsou v Německu, v Evropské unii a tak, tak si říkáš tak si fajn, dobrý, tak já jim prostě jako věřím. Jo. Když teda bych dávala něco na TikTok, na sociální, jo, tak už to bude někde jinde, že jo? No to jako nemáš moc šanci, no. To je teďka kauza Clubhouse, jo, který taky jo. jako... Vlastně... Takže k tomu zabezpečení. Mm-hmm. Takže ty jsi říkal, že teda bych se měla zajímat, kde to běží, jo? No jako což takhle, jako... měla... Já bych to řekl, hele, já bych to řekl... Já bych se asi nezajímala. Přesně, já vím, normální učitelka jsou to zajímavé. No, bude, přesně. Zajímaj se o jinou věc. Jestli když to běží někde u provozovatele, o kterém nic nevíš, no. třeba learning apps nebo tak, jo? Příklad, learning apps jsou zrovna super, jo? Jako, no, tak třeba ale, centimetr nebo... A, no, jestli když to běží u nějakého cizího poskytovatele, o kterém já nic nevím, no. tak jestli bych tam měl svěřit nějaký citlivý data. No, proto mě, neměl, že jo? No jasně, a to je to, co bych poradil, mm-hmm. protože... No dobře, to znamená, no. že bych měla mít bezpečný heslo. Je to tak? Ne, to znamená, taky, ano, ale v první řadě tam nesvěřovat ty data. Proč o tom mluvím? Teďka je populární služba, já ji nebudu jmenovat, abych ji nedělal reklamu. Učitelky na prvním stupni jsou z toho nadšený, protože děti se tam přihlásí, jo. mají tam takový avatary a komunikují spolu jako hra. Co na tom, že podmínky ty služby jasně, jsou úplně 13 šíme? Let určitě, ne? Jako... To teď neřeším, jo. Ale prostě naprosto bezmyšlenkově tě tam ty děti pustějí. A vůbec o tom neuvažují. A proč? Protože se jim líbí to z didaktického hlediska, no, jasně, no. ale tu techniku oni neřeší. Jo, oni si řeknou v současné době, že ty děti budou komunikovat, tak. že je to bude bavit, budou něco dělat a připadá jim to super, ale neřešej. Tak a já jsem řekl učitelky, já řekl jsem to, protože jsme mluvím o prvním stupni a tam navíc učitelek, to jakoby, že by chlapi vůči tomu byli nějak imunní, to ne teda. To ne, že jo, taky to nebudou řešit. Jo. A často i já potkávám takový ten argument, jako že třeba se někde mají ty lidi registrovat a oni řeknou, já se nikde registrovat nechci, aby někdo zneužíval ty moje data. Na druhou stranu ty lidi dávají šílený naprosto věci data, na Facebook. Třeba na Facebook, jo. Jasně, no. Takže určitě je vždycky dobrý uvažovat, jako komu to patří, kam to jde, kde ty servery jsou. Pokud teda to mám možnost zjistit, nebo pokud mám možnost se zeptat, protože zase tím ztrácet energii někdy. No, já bych ji klidně ztratil, protože pokud je třeba ten Clubhouse, kde se třeba jako nahrávají hovory a kde ty servery se tenhle týden zjistilo, ale jak se k tomu Číně, jako já účast dostanu? Špatně. No, tak jak to můžu zjistit? Musíš prostě poslouchat náš podcast s Pavlem Matějčkem, co máme. Dobře, tak... Ne, ale... Jo? No, dobře, tak já ti odpovím úplně natvrdo. No? Teď tím půlku lidí naštvu, jo? Dobře, donutil vlastně k tomu. To není tvoje práce. Tohle si má zjistit ten ajťák, ten koordinátor, ten GDPR pověřenec. Tohle třeba moje práce, když dělám jako pověřence a využíváme nějaký aplikace typu třeba learning apps nebo ten... na ty portfolia, teď si nemůžu přijít na jméno. Sokrativ. No, ten taky. CISO. CISO, děkuju. Tak, prosím. Tak první věc je, že se mě ptají. A to je moje práce, za to mám normálně prachy, jo? Jasně, no. Jo, ale to jsi mě odpověděl, jako já přece jako Úča, to nebudu nikde zjišťovat. Ne, prosím tě, ty jako Úča chtějí jenom jednu jedinou věc. Jestli to je bezpečný. Ne, to je jedno, jestli to je bezpečný nebo není. Ty si prostě zapiš za uši, že se o to máš zajímat. Než se někde zaregistruješ, tak se o to začni zajímat. Jasně. Jo, to je jediný, víc nechci. Kdyby jsi jenom tohle zapamatovala, tak je to úplně bomba. Dobře. Takže kolegyně, jo, a jo. kolegové, zapamatovat si, že se o to máme aspoň trochu zajímat. Protože oni vás zeptat se ajťáku. Všichni chtějí lapit, jo. A ty data a ty, já bych o tom mohl mluvit strašně dlouho. Jasně, ale já to teda ukončím, jo. Pardon, protože... jenom. To je to nejcennější, co ty firmy můžou získat. Jasně, proto ti všude dávají ty slevové kartičky a tak dále. Jo, ale já to mám jednoduchý, protože mám vedle sebe ajťáka, tak se ho zeptám. Tak zkuste si najít taky svýho ajťáka. No neřekl bych, že život s ajťákem bych neoznačil jako jednoduchý. Jo. No tak já jsem myslela to, že jestli je bezpečná aplikace nebo není. Jinak teda ne. No, je to... Do kolika jste včera dělali ten rozhovor?
Ale to je jedno. Večer. Ale no tak prostě jsme měli čas až jenom večer. Jo, ale jako zkuste mít nějakého takového ajťáka, kterýho se zeptáte. A nebo se můžete ptát i v takových těch profesních facebookových skupinách. No a nebo protože, nám pod video napište. No, protože jo. Víte co, vždycky je někdo, kdo už to třeba řešil. A já v podstatě velice často, jako ten pověřenec, čerpám, já odebírám ty různý zpravodaje a tak pro pověřence, jo. Stojí to těžký prachy, ale jsou tam vždycky takový ty nejčastější dotazy, jo. A ono zjišťujete, že se ty lidi pořád ptají na to samý, jo, takže... No ale nebojte se nám napsat třeba na Facebook, jo, určitě, určitě. Jo, například tady tu síť, který já fakt nechci dělat vůbec reklamu, ale tak na to mě upozornil jeden učitel a ten napsal, zajímalo by mě, co si o tom myslí pan Maněna, jo. A já jsem díky tomu se tomu začal věnovat. Připravujeme s Pavlem Matíčkem k tomu nějaký takový podcast, kde to budeme řešit, takže fakt se nebojte ptát a jako... Prostě zajímejte se o to. No ale ty jsi zase chtěla ještě zeptat na jinou věc, víš? No já si myslím, že to dneska ale úplně jako stačí, že je to docela hustý dneska. Jo. Dobře, tak já teda... Jako nevím, ale jako... Jo. Já bych si ty hesla a tohle nechala asi na příště. Tak příště se teda podíváme na to, jak se nezbláznit z hesel. Z hesel, no to, na to se těším. Kam protože... si ty hesla máte psát, kam si je nemáte psát. A budeme se na to dívat z hlediska fakt naprosto... jednoduchýho prostě uživatele, který nechce řešit žádný. Z pohledu mýho. Ano. A poradíme vám věci, které se vám budou hodit v pracovním i v osobním životě. Dneska jsme se k tomu teda nedobrali. No, no. To jako, já myslím, že by toho bylo hodně. Jo, už jsme byli takový moc edukativní. Ano, jako. Přesně, jo. Dobře. takže jenom teda doufám, že to nemělo dneska být o tom, aby jsme vás strašili, jo? Ale spíš, aby ne, nás to doučilo k zamýšlení se. No. Tak jo, takže my se s vámi loučíme. Přejeme hezký zbytek soboty, pokud to dneska uslyšíte. A naschledanou. Mějte se hezky. Naschledanou.